tam znovu. Klidu, máme se uklidní trošičku. Srovnej se. Tak, pěkně. Pojď, neboj se, pojď, hledej. A dole si to tam. Taky tu karabinu až tu starou. Vylez na tu policii, ať ti řekli, že jsi tam nebyl, vole. Dobro, teď ne, největší problém. Tak je, takže to dám. Jo, to bude nejlepší.